Vsetínský hokejový klub připravil pro své fanoušky silvestrovský ohňostroj. Silvestrovský rituál jako poděkování za návštěvnost v roce 2016 proběhl po vítězném a posledním zápase v roce proti Drakům ze Šumperku. Valašsko-Mezříčská pobočka Muzea regionu Valašsko získala od soukromé sběratelky 110 historických a loutkových kočárků z let 1880 až 1980. Muzeum se obrací na veřejnost se žádostí o zapůjčení fotografií historických kočárků z 20. století. Vaše snímky doplní připravovaný katalog k muzejní expozici. Kontaktní osobou je Ivana Ostřanská. Tradiční veselé vánoční hody ve Vsetíně od pondělí 19. do pátku 23. prosince navštívilo 5000 návštěvníků. Dětské vánoční městečko získalo pro nemocného Martinka 75 000 korun.